Čau lidi, nevím, jestli jste mi psali, že mám natočit další video o tom, jak piju, nebo short, já nevím, co to bylo, jak piju po cestě domů, tak nevím, ale takovou moc nemůžu, protože jsem zapomněla si napustit flašku. Takže dneska jsem vůbec nepila, jo. A sorry za moji rýmu, mám už dlouho a nejde mi nějak slízt dolů. Pardon, že tady potahuju. Ale možná bych mohla natočit další video o něčem. A jestli chcete, tak mi tako napište do komentářů o čem, protože já vůbec nevím. Možná, že dneska to i stihnu. Pokud táta nepřijde domů, protože já nechci vidět, prostě chápete, no. A to by bylo asi všechno. Tak